Už mám výsledky toho vyšetření. Přišel jsem, protože se známe už roky a jsem ti tu zprávu nechtěl říkat do telefonu. Ty nevolnosti ještě pořád nepolevily, předpokládám. Tak se podrž. Jak se zbála, jestli to není nějaká střevní viróza? Tak ne, není. A co to teda je, Milane? Čti. There is no admittance while Master Mark Antonio Colonna is inside. Do you know who I am? I know who your uncle is. Catalan. Je to v pořádku všechno? Jo, vypadá to, že jo. Ale všechno uvidíme na triple testu. Objednám tě. Pro matky v pokročilém věku je to skoro povinnost. Jakože já už jsem. Už seš. Kdo ti zaplatil? Neznám. Nevím. Na kolik jsem nebyl. Do hajzlu. Tak se podívej. Tak se podívej, ty hajzle. Tak já si ji najdu. Tohle si líbit nenechám. Manželka mi říkala, že nás podezíráte z toho, že Pavlíka týráme. Pavlíka jsme si adoptovali, když mu byly 2 roky. Jediný, co chci, je, aby se nepodělal z toho, že nevidí. A omlouvám se, paní doktorko, za to, jak jsem se choval.